dnešním díle nalepím kachličku. Tady ta slečna nebo paní by potřebovala si vyzkoušet stříknout. Nahodím omítku a bude to sranda. Zdravím vás z jižní Moravy, konkrétně z obce Hrušky. Právě v této vesničce sídlí Hrušecká stavební společnost, do které jdu dneska makat. Říkají o sobě, že jsou rodinná firma a zaměstnanci se v ní cítí jako doma. Tak na to jsem zvědavá. Vítejte za dveřmi. Hrušecká stavební společnost nedávno oslavila 20 let od svého vzniku. Na svém kontě mají mnoho zateplených paneláků, opravených škol, staveb rodinných domů a několik developerských projektů. V současnosti se na jejich výstavbě podílí zhruba 50 zaměstnanců a 200 externích spolupracovníků. Kromě zedníků a dalších zříčů se stavby neobejdou bez stavby vedoucích a přípravářů. Tady v Hrušecké stavbě připravuje třeba pan Bílek. Jdu si ho proto trochu proklepnout. Dobrý den, pojďte dál. Prosím vás, já zháním pana Bílka. Určitě, pojďme, vezmu vás. Dobrý den, já jsem Veronika Sluníčková, jsem se přišla podívat na to, jak tady pracujete. Dobrý den, Bílek. Tak, já jsem slyšela, že jste přípravář stavební a chtěla jsem se vás zeptat, co všechno obsahuje vaše práce. Jo, je to tak, jsou připravář, co obsahuje moje práce v momentě, kdy firma, vedení firmy nebo rozpočtáři získají nějakou zakázku, tak to jde k nám na technické oddělení, kdy tuto zakázku si v podstatě rozbalíčkujeme podle profesí. Tady třeba vidíme na zakázce vrchlabí, že to může být tady v tom levém sloupci, to všechno jsou prostě profese od zakládání staveb až po finální podlahy třeba 40 firem. Komunikujeme jak s projektantem, tak se stavbyroucím, protože ty projekty bohužel dneska nejsou úplně dobré, takže během toho tendrování ty chyby tam podlaďujeme a výsledek je potom taková obrovská tabulka, kde jsou prostě nudné čísla. Všechny ty profese, které tam jsou, nějakým způsobem nakontaktujete? Předpokládám, ano, že za ty roky praxe už máte nějakou databázi firem a oni vám potom posílají cenovou nabídky. A jak dlouho tady pracujete vy? Já jsem nastoupil 1. února 2018. Pamatuju si to velice dobře, protože ten den se mi o půl jedné ráno narodil syn, takže to mám spojené. Aha, takže vám se narodil syn v ten den, kdy jste nastupoval do práce? Ano, 1. února 2018, v půl jedné jsem narodil a já jsem v půl osmé nastupoval. No a teď z kanceláře hurá na stavbu! Firma staví třeba startovací byty pro mladé rodiny v Brně. Právě tam už na mě čeká stavbyvedoucí Lukáš. Dobrý den, pane Chytro. Dobrý den. Veronika Sluníčková. Já jsem se na vám přijela podívat na stavbu, abyste mi ukázal, co tady stavíte a co vlastně vy vůbec děláte. Dobře. Čím chcete začít teda? Tak můžeme začít tou stavbou. Tohle stavba vlastně pro magistrát města Brna, kteří si u nás objednali vlastně dva bytové domy, jeden přes cestu, Valcharská 15, tady je Valcharská 14 a podle všech informací to jsou startovací byty pro mladé rodiny. To je pěkná myšlenka. Teďka, kde stojíme, tak to je teda jeden z těch startovacích bytů v podstatě? Ano, tohle je ten jeden, na každém patře se nacházejí tři, tady se zrovna nacházíme v obývacím pokoji s kuchyňským koutem. Aha. Kuchyňský kout bude? Bude tam v rožku. Tam v rožku, Tam je příprava pro kuchyň, pro všechno, už teď tam. No, jsem zvědavá, jakou práci si tady vyzkouším. Takže prvně jste vzal toho, to se nahodilo na tu stěnu. Řekněte mi kolik, tak? Je to dobré? Dobrý. Tady to tak mám dát? Sem? Jo. Tak? Rukou to nechytejte radši, kdyby to padalo. Jo. Tady tím to nabíráte, že? A vy jste tam toho dával celkem hodně, jsem si všimla.
Musí držet, nesmí nám spadnout. Tak a chla, no to je mi jasný. Ještě? Stačí. Stačí? Na druhou stranu taky, tady. A teď se to takhle rozetře a pak se to tady tím... Těma zubama. Prvně už rovnou zubama? Uh-huh. Fakt? Teď jo? No, tak. Až do konce? A teď se to... Mně to spadne na zem. To musím... O, děkuju. Tak. Musí mít vlevo, což není. Jak to poznám, jestli to je dobře nebo ne? Je to dobré? Jo. Děkuju za kurz. Teď už to doma zvládáte sami. Jo, já si dělám novou koupelnu celou. Tak já vám moc děkuju, že jste mi to dneska ukázal. A že jsem mohla nalepit tu kachličku a doufám, že tam vydrží celou věčnost. To každopádně, byla to kvalitní práce. A teď hurá na stavbu do Vrchlabí! No, povězte mi o té stavbě, co se tady vlastně teda staví? Tak stavíme polyfunkční dům, vlastně to bude apartmánový dům s nějakými 60 byty, s vlastními garážemi a s vlastním vlastně wellness. Takže toto je výřivka, která tady bude. Jedna ze dvou výřivek, které tady budeme mít. Popište mi svůj pracovní den jako stavby vedoucí. Co viděla? Práce stavby vedoucího ráno začíná rozdělením pracovních úkolů. To znamená, aby každý viděl, kde která prostě parta pracuje. Tady ta slečna nebo paní by potřebovala si vyzkoušet stříknout tady o mínku. Ukážeš jí to? Jo. Výborně. Super. Tak pojďte na to. Kolega pro školy. Výborně. Celé, jo? Celé. Postupně návrh. Postupně návrh až úplně tam? A to vy to stříkáte? Ona ta omínka se nastříká, nechá se zapadnout, potom se stáhne, že jo? Ještě? Ještě. Tak za kolik to slečna udělala? 60 minut na hodinu. Já myslím, jako známku. Jo, takhle. No, až na to. Chlapi, berete jí? No, práce stavby vedoucího. Od kontroly kvality, od vyměřování. My tam vlastně musíme dodržet rovinnost 2 mm na 2 metrové lati. No. Takže jak se to nastříká, stáhne, tak je potřeba doladit. A tohle rovino. Přitlačit. Tak, ale to tam... To mi nejde, že? Víš? Určitě. Dělám to špatně? Ne, dobře. Čekání je lepší. Od kontroly projekta dokumentace, od hlídání fakturace jednotlivých dodavatelů. Ale Roman. Tady máš novou brigádnici a pojď co ukázat, jak se to dělá, pojď zaučit. Takže montujeme tady elektrické topení do podlahy. Máme 16 cm. Tady máme ten takový... A to přišponujeme. Jo. Takhle tady vkládám kolík. Takže tady? Tak? Jasný. Jenom? Lepší kladívka, no to je více než celé.
Tak, stačí? Jo, stačí. Super. Takže si vidíme těch 16 cm. Tady jo? Jo. To je jedno. A takhle jedeme z jedné strany na druhou kůru. Jak dlouho, za jak dlouho to máte hotové? Tohle. Tady je tu místo sáhnem, tak hodinku. Za hodinku? Jo. Tak to je v pohodě. Jo, dá se. Kontrola bezpečnosti práce, plánování stavby. Takže jestli si chcete zkusit, jedno se podávat. Tohle se to je. Takzvaný H systém, HT systém odpadní, to znamená, že to má. Že to má takhle. Přesnění, jo, gumy, tohleto, jo, takže se nic nelepí, je prostý. Takže to jakoby se stavuje, takže je taková skládanka. Skládačka, jo, dobře. Takže musíte tady na vlastně... Máme vlastně od projektanta máme třeba rozměry, kde bude kuchyň. Takže tady se naměří 45 je zlejška dresu, odpadu, jo. A do tuhle třešku musíte vlastně udělat odpad. No jak poznáte, který úhel to má být? No takhle, já to vidím, ale takhle to je vlastně popsaný, jo? Tady vidíte, HT 50, to znamená, to je průměr 50 a 30 stupňů, 30 stupňů. Takže takhle. A zastrčí takhle a zabrat. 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 Ještě? Jo, tak to je ono, jo? Tak jo, teďka to vidíte, tady do týhle tý. Takhle? Tak, ano. Tak jo, zabrat. Zabrat, tak. Dobře. Takhle, tak. Takhle. K tomu. Tak a teďka se to musí řezat, jo? Protože vlastně to vidíte, že to je druhý. Uh-huh. No, takže si zase na tohle kolínko to nastrčíte do toho tam. Uh-huh. Tak, musíme jako na kojení. Tak, jo? A teďka vlastně se to přiloží. Tak a teďka přiloží, vidíte, že tam vlastně máme střed. Uh-huh. Jo? Tadyhle vlastně musí být nějaký spát, který se vyměří. Uh-huh. Jo? Vždycky musíte mít nějakou tušku. Jo? Naznačit a řízat. Pak se to nařízná. Jo, řízne se to vlastně, nastačí se do toho a kompakt už řízne. Dobře. Tyhle ty věci, no, všechny nahromady. A děláte to všechno rád? Jasně. Práce ve stavebnictví je fakt dřina. Vidět ale za sebou konkrétní odvedenou práci za tu námahu stojí. Pokud se i vy chcete podílet na stavbách Hrušecké stavební společnosti, podívejte se na web yuki.cz, kde najdete všechny volné pracovní pozice a další informace. A já se na vás budu těšit zase příště. He. Yeah.